Jo, tady jsme vlastně byli, ne? No jo. Jo, to je vlastně tam... A nemáme ani civiliany? To je nějaká pičovina. Ještě nemáme, no. To vede ven, že jo, na střechu? Jo, bacha tam má. To je zavřený. Oh! Tady teď civilista. To je šulák! To byl Jebej, ty jak píča! Kámo, nalevo je. Chápe, a on byl tady za rohem! Ani jsem tam čuměl! To se posral! Tak teď je dobře Jebej. Já jsem čuměl doleva, doprava. Nic jsem neviděl vlevo. Šel jsem na civilistou a ten zmrt to píknul. Jak v Rainbownu. To je takovej zmrt.